Dobrý den, vítejte u vysílání 25. týdne kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. V pondělí 14. března se od 17 hodin konalo v multifunkčním centru 12. zasedání zastupitelstva města Hlinska, svolané starostou Miroslavem Krčilem. Kontrola zápisu z 11. zasedání zastupitelstva města Hlinska následovala hned po zahájení a poté byl schválen program zasedání zastupitelstva města. Další v pořadí byly zpráva o činnosti Rady města Hlinska a zápis finančního výboru číslo 1/2021. Podstatnými body byly účetní závěrka města Hlinska za rok 2020 a návrh závěrečného účtu města za rok 2020. Řešila se rozpočtová opatření k 24. květnu 2021 a hospodaření s majetkem města. Byl podepsán dodatek číslo 2 ke smlouvě o dílo sportovní hala Hlinsko a veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace na rok 2021. Dále přišlo na řadu poskytnutí příspěvků z výtěžků loterií a jiných podobných her na registrované aktivní členy sportovních a tělovýchovných subjektů v roce 2021. Byl schválen dodatek číslo 1 ke zřizovací listině příspěvkové organizace Městský kulturní klub Hlinečan. Následovaly diskuze a závěr. Na kompletní záznam 12. zasedání zastupitelstva města Hlinska v roce 2021 se můžete podívat na obrazovkách kabelové televize Hlinsko od pondělí 21. června nebo je naleznete na webu ahp.cz, kde si je můžete z archivu kdykoliv přehrát. V dnešním úhlu pohledu jsme se starostou Miroslavem Krčilem hovořili o hospodaření města v roce 2020. Můžete vyzdvihnout některý podstatný bod zasedání zastupitelstva? Tak tím nejpodstatnějším bylo projednání a schválení účetní závěrky města za rok 2020. To je vždycky důležité, aby zastupitelstvo posvětilo to hospodaření města. A stejně tak samotné hospodaření města bylo uzavřeno také na tomto jednání. Takže jsme vlastně v podstatě v tuto chvíli už máme i jaksi administrativně celý rok 2020 uzavřen, projednal to finanční výbor, doporučil ke schválení. Takže všechny tyto kroky jsme provedli a myslím si, že to byl jeden z nejdůležitějších bodů teď jednání zastupitelstva. Byly v tom nějaké zapeklitosti? Já myslím, že zcela ne, my samozřejmě se musíme vyrovnávat s těmi dopady covidu nebo té pandemie, rozvolňování, nerozvolňování, všechna ta opatření, která byla, tak ten rok určitě nebyl jednoduchý z tohle toho pohledu, ale já jsem velmi rád, že se nám podařilo udržet investice, což osobně považuji za naprosto klíčové, aby obce a města i v téhleté době udrželi investice, abychom pomohli nastartovat ekonomiku a to si myslím, že je takový nejdůležitější vzkaz vůbec i pro ty roky příští. My se na jedné straně samozřejmě chováme opatrně, nejsme žádný rozhazovační, ale zase na druhou stranu tu dynamiku investic se snažíme udržet, protože pro město to je jedině dobře a myslíme si, že investice typu nové parcely na Drachtinách, sportovní hala, ale i další zase opravy komunikací, tak to jsou investice, které se do budoucna městu vrátí a na kterých potom může město do budoucna stavět. V pátek 18. června byl zahájen provoz přírodního koupacího biotopu v Hlinsku, který bude otevřen v případě příznivého počasí. Provozní doba bude až do středy 30. června vždy od pondělí do pátku od 14 do 20 hodin a o víkendu od 10 do 20 hodin. Sledujte stránky města Hlinska, provozní doba se může měnit. Maximální kapacita návštěvníků areálu je mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví z 8. června 2021 stanovena na 50% z celkové kapacity, to znamená 350 osob v jeden okamžik. Vážení návštěvníci, dodržujte prosím veškerá platná nařízení Ministerstva zdravotnictví České republiky a vlády České republiky.
Před vaší návštěvou areálu koupacího biotopu platí od 8. června dle nových nařízení Ministerstva zdravotnictví povinnost kontrolovat přístupu, zda jste očkováni proti koronaviru nebo jste prodělali nemoc COVID-19 a jste v ochranné lhůtě 180 dní s výjimkou dětí do 6 let věku, nebo jste testováni a váš negativní PCR test na COVID-19 není starší než 7 dní s výjimkou dětí do 6 let věku, nebo jste testováni a váš negativní antigenní test na COVID-19 není starší než 72 hodin s výjimkou dětí do 6 let věku, nebo máte čestné prohlášení o výše uvedeném, opět s výjimkou dětí do 6 let věku. Celodenní vstupné je pro dospělého 60 korun, pro děti do 15 let 30 korun. Děti do 115 cm mají vstup do areálu přírodního koupacího biotopu zdarma. Držitelé průkazu ZTP dospělí zaplatí 30 korun a ZTP děti 10 korun. Vstupné po 17. hodině vyjde dospělého na 30 korun a dítě do 15 let na 15 korun. Společenský sál domova seniorů Drachtinka byl ve středu 9. června slavnostně vyzdoben a přichystán na jedinečnou událost. Domov očekával vzácnou návštěvu, paní Petru Burjanovou, vítězku soutěže Peče celá země. Dalšímu čestnému hostu paní doktorce Iloně Vojancové domov vděčí za navázané přátelství s paní Burjanovou a v neposlední řadě přivítala Drachtinka dalšího čestného hosta, dobrovolnici paní Aničku Plíškovou, jejíž přízní se klienti domova těší při pravidelném předčítání. Všechny tři dámy usedly do poroty v přátelském soutěžním klání Peče celá Drachtinka. A cože pekla Drachtinka? Bábovku. Do poroty usedli zástupci klientů pan Josef Kostelecký, paní Alena Lorencová a paní Věra Hajková. Ze strany zaměstnanců byly nominováni dva porotci, paní Jitka Hanusová, kuchařka a paní Miroslava Kábelová, ředitelka domova. Začala profesionálně připravená soutěž s ochutnávkou bábovek, kdy hodnotícím kritériem byly vzhled bábovky, konzistence, chuť a originalita. Celkem soutěžilo 13 bábovek, z nichž každá měla přiděleno své číslo. Porotcům byla nejprve předvedena bábovka, následně řez bábovkou a jako zlatý hřeb následovala její ochutnávka. Porotci si průběžně zapisovali body v hodnotící škále 1 až 5 bodů, kdy 5 bylo nejlepší hodnocení. Bábovky po celou dobu hodnotili také přítomní diváci, klienti domova a někteří zaměstnanci. Otázkou zůstalo, kde se vzalo 13 bábovek. Ve skutečnosti mezi sebou soutěží jednotlivé pracovní úseky a zaměstnanci, nenechali se však zahanbit ani klientky, které také do soutěže přišly se svou bábovkou. Soutěžní bábovkou přispělo i Centrum denních služeb Motýl. Celé klání doprovázelo vyprávění hostů, které plynule pokračovalo i po vyhodnocení soutěže. Paní Burjanová vyprávěla o svém působení v soutěži, o zkušenostech s pečením, k tomu se přidávali paní Vojancová a paní Plíšková. Své zkušenosti s pečením přidávali i klientky. Společné povídání bylo pro všechny silným zážitkem. A jak to všechno dopadlo? První místo si za svou bábovku odnesla paní pečovatelka Libuše Vacková. Druhé místo si vypekla paní ředitelka a krásné třetí místo patří klientkám domova za jablíčkovou bábovku. Speciální cenu si odnesl jediný pečící muž, vedoucí technického úseku, pan Pavel Svoboda. Pečící událost v Drachtince ukázala zápal a nadšení zaměstnanců. Klientům vnesla zpestření do všedních dnů, skvostnou ochutnávku a nádherné setkání s úžasnými dámami. Domov seniorů Drachtinka, jeho zaměstnanci a klienti si velice váží letitého přátelství s paní Vojancovou a paní Plíškovou a s velkou úctou a respektem přistupují k nově navázanému přátelství s paní Burjanovou. V pondělí 14. června 2021 zástupci centra Jana 23. v Hlinsku po předem domluveném termínu navštívili nemocnici v Havlíčkově Brodě, aby společně předali balíčky vděčnosti od mnoha přátel i dobrodinců z Hlinska a okolí. Chtěli tak vyjádřit zdravotníkům poděkování za vyčerpávající službu v nelehkém období pandemie koronaviru. Každý jednotlivý drobný dárek byl projevením vděčnosti srdce jak dospělých, tak i dětí ze základní školy Reslova Hlinsko, mateřské školy Rubešova Hlinsko a také základní školy Holetín, které se k poděkování svými úžasnými výtvarnými dílky připojily. Dárky byly i uvědoměním si, že není nic samozřejmé, že jsou tu ti, kteří slouží a pracují s velkou odpovědností za každý lidský život.
Při předání byli přátelé z centra Jana 23. svědky upřímné radosti z projevení vděčnosti. Nejde o množství či výši, ale o prosté lidské poděkování od srdce, o slovo povzbuzení, podání ruky či obětí, o radostnou intenzitu okamžiku setkání a vzájemně upřímně prožitou vděčnost. Nejen na oddělení ARO a onkologie, ale i na mnoho dalších se dostala lavina štěstí a radosti a určitě i všude tam, kam už přátelé z centra jít nemohli, až k samotným pacientům. Jak uvedla jednatelka centra paní Liduška Pavlišová, naše životy spolu velmi těsně souvisejí a vzájemně se prolínají. Měli bychom tedy všichni dohromady i každý sám přemýšlet, co je opravdové lidské štěstí a jaký je smysl našeho života. Proč tedy náš společný darovaný čas nepropojit úctou jednoho ke druhému, vzájemným porozuměním a tolerancí? Vždyť každý z nás můžeme přinést druhému dobro a radost úsměvem, pohlazením, laskavým slovem nebo zájmem o to, jak se druhému daří, ať už je dál či velmi blízko nás. Všichni přátelé z centra Jana 23. děkují za podporu a úžasný až neuvěřitelný výsledek jejich vůle poděkovat těm, kteří jsou mnohdy na hranici možnosti svých lidských sil, zvláště v uplynulých měsících. Děkuji všem, kdo se jakýmkoliv způsobem zapojili, radost byla patrná v každém koutku nemocniční chodby i pokoje. Výrobky dětí budou ozdobou některých oddělení nemocnice v Havlíčkově Brodě a budou těšit i příchozí pacienty. Poděkování patří všem zdravotníkům, ale i mnoha dalším profesím, u kterých je patrná velká zodpovědnost za okamžik rozhodnutí pro dobro a zdraví člověka. Přátelé z centra přeji všem zdraví a hodně sil a také pochopení a ohleduplnost ze strany nás všech, kdo k ním přicházíme. Vše je vždy o každém jednotlivém člověku, o jeho přístupu a laskavosti v jednání. Letos poprvé se nekonala vernisáž Výtvarné Hlinecko. Výstava Přes práh světa divů, pohádkové náměty v českém umění v letech 1890 až 1950 je již nainstalována v krásných prostorách Hlinecké galerie a rádi bychom vás na ně pozvali spolu s kurátorkou výstavy, paní doktorkou Šárkou Leubnerovou. Výtvarné Hlinecko představuje již od začátku návštěvníkům díla různých umělců. Co říkáte na letošní téma? No, letošní téma jsme vlastně vybrali po dlouhém uvažování a velkou roli v rozhodování vlastně sehrála současná covidová situace, protože jsme chtěli nějaký téma, které potěší nejenom dospělé, ale také lidi, také děti, takže z toho důvodu jsme vlastně nakonec se vrátili po 15 letech tady k pohádkovým tématům. Proč jste zvolili pohádkové náměty v díle českých umělců právě z období 1890 až 1950? 19. století přineslo takovou renesanci pohádkových námětů. Vlastně s národním obrozením se vrací nejenom do literatury, ale i do výtvarného umění, do hudby se vlastně vrací pohádka, lidové pověsti, mýty, balady, věnovala se jim Božena Němcová, Karel Jaromír Erben a řada dalších. A nebylo to teda jenom v literatuře, ale tyto témata se vlastně vrací i do výtvarného umění a speciálně ke konci 19. století v souvislosti s novými uměleckými proudy, jako byl novoromantismus, symbolismus, vlastně tyto témata našla ve výtvarném umění naplnění. Takže jsme se rozhodli, že vlastně představíme divákům tuto etapu, konec a přelom 19. 20. století, a protože některá díla nám přišla velmi zajímavá, takže jsme tu éru protáhli až do roku zhruba 1950 plus minus. Výstava je krásně pestrá. Jak bylo náročné a kolik času potřebovala na zorganizování? No, my vždycky na podzim si sedneme, domluvíme se na nějakým tématu, já pak vyberu v galeriích, v soukromých sbírkách ty jednotlivé věci a pak vlastně poměrně dlouze nastává taková etapa vyjednávání s majiteli, s institucemi, zda dílo zapůjčí, zda to dílo je v dobrém restaurátorském stavu, nebo se musí restaurovat, nebo třeba není vůbec možné pro tu zápůjčku. Takže tato etapa vždycky trvá tak skoro půl roku, pak samozřejmě
samozřejmě nějakou čas zabere psaní katalogu, vyřizování těch náležitostí kolem smluv a tak. Takže je to taková práce skoro na 3/4 roku, ale je nárazová a pro mě je velmi zábavná, příjemná. Já se přiznám, že výtvarné Hlinecko myslím, že letos už dělám po 23. Takže je to pro mě taková jako nádherná letní, skoro dovolená. Když vezmu ten samotný závěr, tu instalaci, výstavy, zahájení a všechno takhle kolem. A co je na této skoro letní dovolené nejnáročnější? No, ono to jako není, my už jsme vlastně takový zaběhnutý tým, takže já si nemůžu stěžovat na nějaký, že by to bylo nějaký náročný, už všichni víme, co je naše prací a nějak to tady funguje a spolupráce s institucí je úžasná, ať to bylo za paní předešlé ředitelky Jany Vaškové, anebo nyní za Martina Horáka, jako je to bezvadný a já strašně ráda jsem, že můžu vlastně tady v té tradici pokračovat a můžu vlastně pokračovat i v těch výstavách. Který z umělců, kteří vystavují na 62. ročníku výtvarného Hlinecka, je vám nejbližší? No, máme tady asi 18-19 autorů, jsou tady i opravdu špičkoví autoři českého umění přelomu 19. 20. století, jako Jan Preisler, Maximilian Pirner, Hanuš Schweiger a další a další. A pro mě osobně vlastně je takovou srdcovou záležitostí Jan Preisler a tady tento jeho obraz pohádka, dílo, které je zapůjčené z galerie Kodl a kterému já jsem se věnovala přímo v takovým drobným katalogem a menší výstavou v Národní galerii asi v roce 2013. Takže to je taková moje srdcová záležitost. A které další obrazy vás zaujaly? Musím říct, že mě překvapil vlastně velmi příjemně tady ta Rašková pohádka, dílo ze Západočeské galerie v Plzni. Mám velmi ráda, je tady celý soubor vodníků, mám velmi ráda Pirnerova vodníka, Panuškovy věci jsou tady, Panuška je tady zastoupen velmi hodně. Panuška měl takový období právě kolem roku 1900, kdy se často vracel k vodnickým tématům, k zaklínačům, k různým strašidlům a tak dále. Takže i tyto věci jsou tady zastoupené a diváci sami uvidí, jak jsou velmi přitažlivé, krásné, hodnotné. Nelze si nevšimnout ani obrázku Artuše Scheinera, kterého známe z dětských knížek. Já jsem ráda, že jste na tohoto umělce upozornila. Já ještě nejdřív předešlu, že vlastně celá výstava je koncipovaná asi do 4-5 oddílů. Vybírali jsme malbu, kresbu i grafické práce, které jsme poté rozdělili vlastně tematicky. Takže jsou tady oddíl strašidel, nejrůznější pohádkové bytosti. Z toho jsme vydělili takovou jednu celou místnost vodníků, protože vodník je jednou vlastně vedle čerta nejvýznamnější nebo nejzastoupenější postavou pohádkovou v Čechách. Udělali jsme tady jednu místnost pohádkových krajin, které jsou romantické s tajemnými hrady, bludišti, bažinami a tak dále. Ta hlavní místnost vlastně představuje díla takových těch nejsignifikantnějších postav pohádkových, takže princezny, princové, rytíři, víly. A jednu místnost, které právě stojíme, tak tady ta nám představuje je ilustrace z dětských knížek a právě tady bych chtěla upozornit na díla Artuše Scheinera, autora, kterého mnozí, aniž si třeba mají zafixované to jméno, ale znají jeho práce z pohádkových knížek z doby, kdy byli malí. Jsou to nádherné vlastně takové secesní ilustrace, plné barevnosti a bravurní malířské techniky, takže na ty bych velmi ráda upozornila. A budu ráda, tak když mnozí i dospělí vlastně tady nad nimi si najednou uvědomí, vždyť to znám, to jsem viděla, to jsem měl tuto knížku doma. Takže doufám, že tímto uděláme radost nejenom malým divákům, ale i těm dospělým. Co byste popřála letošní výstavě a návštěvníkům?
No, galerii bych popřála hodně spokojených návštěvníků a návštěvníků bych popřála velký, jakoby příjemný, krásný zážitek z této výstavy a hlavně radost tady v té covidové době, že my jsme vlastně tuto výstavu cílíme hlavně na děti, které mají za sebou rok a půl distanční výuky, velmi složité období, takže bychom jim vlastně touto výstavou chtěli udělat radost. Mohla byste nám prozradit výstavu, kterou chystáte na příští rok, Výtvarné Hlinecko? Můžeme prozradit, na příští rok chystáme velkou monografickou výstavu Jaroslava Panušky. Panuška má výročí, myslím, že má dokonce dvojí výročí, narození i úmrtí jsou nějaký kulatý, to úplně nevím přesně, a takže chystáme velkou výstavu Jaroslava Panušky. Desátý ročník festivalu Arci Fárci můžete navštívit v pátek 25. června v areálu Hlinecké cihelky. Tento týden v pátek se uskuteční desátý ročník festivalu Arci Fárci. Festival je multižánerový, je vhodný jak pro ty, kdo si chtějí jen v pátek odpoledne udělat procházku na cihelku, za dobrovolné vstupné si poslechnout zajímavé autorské čtení několika autorů, dát si něco dobrého k jídlu a jít zase domů, taky pro ty, kdo mají raději hudbu, pořádný večírek a hlavně největší hvězdu večera Prago Union, předprodej v turistickém informačním centru v Hlinsku za 200 korun. 10 let už festival v Hlinsku baví diváky, 10 let, které měly změnit svět. Dáte si kebab? Já bych jich sněl klidně tři. Moje máma vždycky říkala, že kebab by měl být jako dobrý festival. Nemáte ráda zeleninu? Tak si ho dáte bez zeleniny. Máma má vždycky pravdu. My tady děláme takový festival, který je úplně přesně jako kebab. Arci Fárci. Ahoj, dáte si kebab? Já bych jich sněd, klidně tři. Moje máma vždycky říkala, že kebab by měl být jako dobrý festival. Když nemáte ráda zeleninu, dáte si ho bez ní. Moje máma má vždycky pravdu. My tady děláme takový festival,
Arci farci. Máš už lístek? Všimej si svýho, jo? Máš už lístek na Arci? Co je ti do toho, dej mi pokoj. Jiřin Cečka už ho má. Jo, tak jestli ho má Jiřin, tak já ho mám teda dvakrát. A cože to má? Ježíš, seš fakt mimo? Nevíš, že je za pár týdnů Arci? Cože? Arci. A to je co? Arci farci, ten festival, ty nevíš, co to je. Ne, já chodím jenom na Richtáře. Ježíš, Richtář je mainstream. Takový věci můžeš vidět všude. Všichni sečka říkají, že Arci farci je alternativní. Jo, tak si tam běž teda, když je to alternativní. A co to vůbec znamená? Alternativní, jakože jsou tam neznámý věci, no ale jsou stejně dobrý jako ty známý, chápeš? Tak to Jiřin teda moc alternativní není. Nikdo ho nezná a je trapnej. Prosím tě. Máš už lístek? Každý se polovny už ho má. Neřeknu. Takže nemáš, trapačko. Sama seš trapačka. Ty ho snad máš. Já ho mám od Lukáše z pizzerky. Fakt, od Lukáše. Tak to je mrtě. Jo, máme ti snad věřit, že by ti Luky koupil lístek na Arci. Máš už lístek? Všímej si svýho. Máš už lístek na Arci? Co ti do toho, dej mi pokoj. Jo, to Jiřin z Cčka už ho má. Tak jestli ho má Jiřin, tak já ho mám teda dvakrát. A cože to má? Jseš mimo? Teď za pár týdnů je Arci. Cože? Arci? To je to co? Neříkej mi, že neznáš Arci Farci festival. Hele, já chodím jen na Richtáře. Richtář je mainstream. Takový věci už můžeš úplně všude vidět. Ale jako všichni říkají, že Arci je víc alternativní. Tak si tam biješ, když to je alternativní. A co to vlastně znamená? Že tam jsou neznámý věci, ale jsou úplně stejně dobrý. Tak to Jiří moc alternativní teda není. Nikdo ho nezná a je trapnej. Máš už lístek? Všichni ze Sokolovny už ho mají? Neřeknu. Takže nemáš, trapačko. Sama seš trapačka. Ty ho snad máš? Jo, já ho mám od Lukina z pizzerky. A to je mrtě. Mám ti věřit, že by ti Luky koupil lístek. Ale no tak holky, hádáte se tu a vůbec vám to nesluší. Tady se koukám na jejich stránky a lístku je dost. Dokonce můžete koupit i informačním centru Hlinsku. A předprodali jste dokonce 200 korun, což mi přijde fakt jako dobrý. To jo, já mám lístek na pátek. Hraje USB, na tříje, Martin Sedlák and Jenda Novák, ale hlavně Prago. Brácha na Pragu byl a byl z toho úplně na hadry. Tady je to úplně geniální, hlavně Kato a Ramel. Ale tak nás budou spíš hlinečáci, co třeba Daydreams. Vojta Chvojka, král Poga. Škoda, že už nehrajou. Píše mi Lukin a Jiřin. Co? Tobě? Sus, bracho, pojď s náma v sobotu na Arci, v pátek jdeme s buchtama, tak si chcem trochu odfrknout. Navíc v sobotu je sachový turnaj, a toho buchty prostě nerozumí. Jiřine! Jiřine! Obyčej vodění jedáše je zapsán na seznamu nemateriálních statků tradiční lidové kultury České republiky a jeho nositelem jsou děti ve věku do 15 let. Pojďte se spolu s námi podívat do Muzea v přírodě Vysočina, které připravilo v Pickově domě číslo popisném 178 na Hlineckém Betlémě výstavu Vodění jedáše aneb o jedáši nevěrný, co jsi to učinil. Výstava představuje výsledky výzkumu, který probíhal na území Pardubického kraje v letech 2017 až 2019 a byl zaměřen nejen na dokumentaci zvyku velikonoční obchůzky s maskou jidáše v místech, kde se tento jedinečný obyčej stále dodržuje, ale i na zpřístupnění informací dětem a dospělým. Na Bílou sobotu se v obcích okolo Vysokého Mýta koná prastarý obyčej vodění jidáše. Vrcholí jim obchůzky klepačů a harkačů. Chlapci, kteří jsou obvykle ve věku 6 až 15 let, si vyberou ze svého středu představitele hlavní postavy jidáše, většinou nejstaršího chlapce s přirozenou autoritou. Obléknout se do kostýmu je pro chlapce a jeho rodinu čest, protože jidáše může chlapec představovat jen jednou za život. Ve většině lokalit je maska připravena z rostlinných materiálů, slámy, sena, koudele nebo rákosu. Jakmile je jidáš přistrojen, seřadí se jeho družina,
vodič či párovníci, dále pak vedoucí obchůzky, kterého nazývají například pán, velitel, kaprál, vyklepávač a samozřejmě také výběrčí odměny nazývaný například vaječkář, kasař, košíkář a řadoví účastníci s hlučícími nástroji či jen se svými hlasivkami. Vodění jídáše probíhá v dopoledních hodinách, aby obchůzka vesnicí skončila před polednem. Před 40 a více lety celá obchůzka, včetně spálení Jidášova kostýmu, skončila do 11 hodin dopoledne. Dnes se doba obchůzky prodlužuje, ale obvykle vše končí do 12 hodin. Skupina chlapců s Jidášem prochází vesnicí v ustáleném pořadí za hlasitého klapání a řechtání vydávaného pomocí hlučících nástrojů. Před domem chlapci odeklamují nebo zaspívají příslušnou variantu říkanky o Jidášovi. Po skončení obchůzky se za vsí Jidáš odstrojí a jeho kostým se obřadně spálí. Tím je skoncováno s proradným Jidášem a zlobou vůbec. Chlapci si pak vykoledovanou odměnu spravedlivě rozdělí. Výstava bude otevřena v červnu od úterý do neděle od 8.30 do 16 hodin a o prázdninách pak od 9 do 17 hodin. Výstava potrvá až do 24. října. Od úterý 15. června jsou otevřeny návštěvníkům také prohlídkové okruhy památkové rezervace, to znamená řemeslnická obydlí, výstava Betlém na dotek a další. To je pro tento týden ze zpravodajství vše, na viděnou u příštího vysílání.